na mou duši. Přírodě to zase sluší, ptáčci zpěvem ticho ruší. Léto je tu na mou duši. Mláďata se kočkují, děcka z léta radují. Jan volá na Majdalenku, budeš se mnou dneska venku? Až dodělám úkoly, co mám ještě do školy. Úkol nech až po sluníčku, pak ho sfoukneš jako svíčku. Léto je tu na mou duši, přírodě to pořád sluší, ptáčci zpěvem ticho ruší. Léto je tu na mou duši. Majdalenka, holka pilná, ve škole chce být neomylná. My jsme ale předškoláci, nemáme ještě školní práci. Léto je tu na mou duši, přírodě to pořád sluší, ptáčci zpěvem ticho ruší. Léto je tu na mou duši. Ano, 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 léto se nám blíží, ale co blíží? Léto už je za dveřmi. Ale co za dveřmi? Léto už ty dveře otevírá a tím pádem se k nám blíží, co? Ahoj holky, ahoj kluci, ahoj dědo Martine. Ahoj. Co se blíží? Nějaká návštěva? No, jestli myslíš návštěvu školkovskou, tak ta se k nám neblíží. Ale jestli myslíš návštěvu světovou, no, tak ta se k nám tak trošku blíží, ano, ano. Světovou? Jak to, že k nám do školky přijde celý svět? Ale tak to si teda neumím představit, Františku, protože svět jsme vlastně my všichni. Školka, děti, stromy, domy, prostě všechno. Aha. No. Počkat, takže teď jsem se v tom ale úplně zamotal. Dědo, jsem zamotaný, musíš mě asi rozmotat. No jo, ukaž ty zamotanče, já ti to hned vysvětlím. Já chci říct, že se k nám blíží první letní den. No a tím pádem prázdniny. Ano, budou prázdniny, do školek se bude chodit méně, do škol vůbec ne. Hurá, budou letní prázdniny. Přesně tak a začne se jezdit na hrady a na zámky a na letní tábory, anebo se bude s rodiči tábořit. O dětských táborech mi povídají kamarádi, ale táboření, to jsem ještě nikdy nebyl tábořit, dědo. Ne? Jak to na tom táboření vypadá? No počkej, tak to my bychom si tady na takové táboření mohli zahrát, co říkáš? Juhu, určitě. Líbilo by se vám to? Jo, sláva. Počkej, a kam to bude, dědo? A kdy pojedeme? A co si mám vzít sebou? A budou tam děti nebo skříčci? Tohle to já si musím teprve rozmyslet, třeba hned přes pohádku. No, zdá se, že jsme na místě. Bylo to od toho vlaku pěkně daleko, táborníku Františku, vy? Teda jo, táborníku Martine, taky mě z toho pěkně bolí nožičky. Prosím tě, jak to? Vždyť jsem tě celou dobu nesl. Tak jsem si asi ty nožičky při tom nesení trochu přeseděl. Aha, no asi. Ale určitě je to tady, protože tamhle u lesa jsou umývárny, tady je místo na stany, no a tady je tábořiště. Tady si budeme moci večer opékat buřtíky a koukat na noční oblohu na hvězdy. A na čem si je opečeme? To je do toho ohně hodíš? Ale jak tě to mohlo napadnout, to by z těch buřtíků bylo uhlí, tak to bychom tam potom mohli hodit. Buřtíky opékáme zásadně na klacku, takže to je teď tvůj úkol, aby hledat klacíky. Ano, hledej. Dobře, mizím a hledám klacíky. Nechci jíst uhlí, chci jíst buřtíka. A já tady mám
ještě pár polínek od loňska, tak je hned připravím na večerní oheň. Dědo, mám je. Juchu, večer se bude opékat. No výborně, ano. Večer zapálíme oheň. Juchu. Ale tady ve školce jenom jako. Jako. Ach, a teď vám všem předvedu, jak se vyrobí takový indiánský stan, kterému se říká týpí. Týpí pro dědu a Že Františka. konstrukci máme, teď dáme ještě nepromokavou celtu, To je dobře. aby na nás nepršelo. Jsi úplný tábornický kouzelník, dědo. No ano, jsem zkušený, ano, starý zkušený táborník a hned to týpí vyzkouším. Výborně. Jo. To jsem zvědavý, jak to dopadne. Jo. To je paráda. Jo? Toto drží. No, seš zkušený táborník, je to vidět, dědo. Co to? Týpí jedno. Chybička se vloudila a týpí nám rozložila. Dědoušku, nestalo se ti nic? Ne, vůbec ne, já se z toho nemůžu vymotat. Tak vidíte, i tomu nejzkušenějšímu táborníkovi může stan spadnout na hlavu. To se povedlo. Ohýnek nám krásně plápolá, viď? Ano. Tak pojď, budeme si opíkat buštíky, dej si to pěkně nad oheň, ale ne moc blízko, to by se ti spálil, viď? Ano. Takhle akorát, ano. To je ono, já nechci jíst uhlí, já chci jíst buštíka. Přesně tak. A dědo, co se tak dělá u ohně při táboření, když se opekají buštíky? No co, no vyprávějí se třeba příběhy, nebo se zpívají písničky, nebo se pozorují hvězdy. Podívej, zrovna tam jedna letí. Ty myslíš tamhle tu? Mhm. No tak to je letadlo, Františku. To se povedlo. A dědo, řekni mi, dají se třeba při opékání také prohlížet obrázky? Obrázky? Samozřejmě, že ano, taky jsem jich spoustu přinesl v baťohu. Tak podívejte, tady nám Adámek namaloval dědu Martina, jak hraje na kytaru. No jo, seš to ty, dědo. A tady máme, Co pak to je? takhle to je, od Haničky. Hanička nám nakreslila ohýnek, no podívejte, To co se zrovna hodí. náramně hodí, ano. Zrovna jsem chtěl říct, jak to krásně voní. Tady je děd praděd. to jsem možná taky já. No, to budeš ty, dědo, to budeš ty. A tady naše rodina a domeček a auto Anička nakreslila. No prosím. Můj obrázek do kouzelné školky. No vidíš, Aničko, jak jsi šikovná. Nepřipal si toho bušta, Já jsem také šikovný, opékám, Ano. opatrně opékám, abych si nevypadl. Vítězslav nám nakreslil takovýhle obrázek. Podívejte na to je moc přírody. A jsi tam ty, Františku. Ano, a veliký... sluníčko. No, to jsem asi já taky. No, Určitě. krásné. Teď tady máme... Co to tady máme? Od Honzíka. Od Honzíka máme obrázek takovýhle krásný. Honzíku, děkujeme. Děkujeme. A zase tam měl sluníčko, Honzík. No jo, to se blíží. Ronia, to je ta pohádková Ronia. No prosím. Ano. Je tam i hrad. A hasiči. No prosím. Mají tady i hadici. Jo, Melánka 8 let nám nakreslila takhle. Tlapková patrola, to je. Výborně. Holky a kluci, to jste nám zase udělali radost. Velikánskou radost. Moc velikánskou radost. Takže my se na vás těšíme zase zítra. A mějte se Fanfárově. fanfárově, ahoj!